Tak máte za sebou druhý zápas v Mladý Boleslavi, tak jaký byl z vašeho pohledu? No samozřejmě lepší než včera, ale Mladá Boleslav je takový tým, za kterým, když nezahrajeme našich 100%, tak nevyhrajeme. Jako bylo to dobrý, v 50. minutě to bylo, myslím, o gol, což je super, jakoby nějaký recept na další zápasy, ale pokud se nevyvodeme osobní chyb, který tam znova dneska bohužel přišli, tak jsou to věci, které prostě musíme my dodržet na 100%, jinak nemáme šanci vyhrát. Ale věřím tomu, že jsme to dneska nějakým způsobem vylepšili a že ve Kbelích se nám hraje i líp a že by to tam mohlo být ještě lepší než dneska. Děkujeme za rozhovor. Díky. Tak Kubo, jak z tvého pohledu vypadal druhý zápas Mladé Boleslavy? Určitě od nás to byl lepší výkon než včera. První třetina docela dobrý, druhá už horší, pak jsme se zase dotáhli. Pak znova zkrát, 2-3 goly nám tam padly a bohužel jsme to už pak nestačili dotáhnout. Teďka série pokračuje v Praze, budete hrát doma, tak s čím půjdete do těch zápasů? Určitě odhodlanost bude větší a budeme chtít tu sérii zase zpátky vrátit sem. A to bude náš cíl na další víkend. Děkujeme za rozhovor. Díky moc.